Teď celé, A já to vidíme. nemusíme to sít celé, ne? Jo, celé. Ne, tak jako celé musíte, hej, holky. No, žerte to. Jdu na píšnou. Normálně rukama, normálně. Podle to propečený zde. Zdraví. No. Dobré, ticho. Tak to je hned. No nic, holky, vy jste to nestihli. Ale video mám víc a budu si to ještě večer. Tak jedem dál, ne? Tak jedete do toho ještě, nebo? Když nemusím jít na tu. Ne, a i ten papír, kurva. Dělej, to už to má minutu. Tak a celé to se... Mňamky. Ani ne bez toho, ještě bez polívky. A nesmí se. Kolikrát si to budeme do večera. Ej, on mě jenom natahuje, kamo. Se na to. Jo, vy jste taká Tak jest, holka, jest. Hej, tak s tebou bych nikdy nic nechtěl mít, hej. Jak se žereš takové sračky, tak se konec, hej. Ale tak za Big Mac to stojí, chápeš, ne? Měli jsme ale, ne, jsme měli podepsat nějakou smlouvu. Ne, hej, Perové, my nejsme svině, on vám to fakt koupí, hej. Dobré, nemůžu za mě píšou. No, tak vím, že to koupíš. Tak si to spadla, musíš to dát sama, no. Jdete na to? Jo. Tak hlavně jsi pojedla. Hlavně, že jsi pojedla, víš co? A tak ty si tobě už ho nekoupí, víš co? Když ho nekoupím, vole. A ještě si tak olizí prsty, víš co, úplně. A to vypadá to video. Jo. To je zrovna Big Mac. Ale za ten Big Mac to fakt stojí, hej. No pápej. Hej, ne, ale víš co, hej, to podojebné. Ty to všechno vyhodíš. Ne, dobré, ale tak zase víš co. Za Big Mac to stojí, hej. Podívej se. Já to vidím, no. Ale se podívej kamarádi ze třídy, ne? Ne, já to nebudu počít kamošům. Ale pustím to kamošovi, víš co. Ale nebudeš to počít kamoši. Jak to nesežereš, tak to dám na YouTube. Jdeš si do kam chtěl. Zaberu hlavu, víš co. To je to ona, víš co. Sara. Sejra. Tak dáme Sara, Pedru, dva nebo... Pičo, ne to tam dáme. Já jsem do statusu všude a rozešlu to. Ne, už to nechci. To mrdám to. Taká kaše. Já bych ti to neskončila. Jo, hej, Big ticho. Mac. Hej, se na to, je fakt humus, hej. No však jo, že to nechci, mám chtěli jsme tu prsty. Jo, můžeš. Dobrou chuť.